Čus lidi, zdravím vás a tohle je mé úplně první video z Plants vs. Zombie. Možná mě budete trestat za kvalitu zvuku, ale to nevadí. Takže vytvoříme si nový, protože už tady mám rozehraný, vytvoříme si třeba natáčení, kašlu na to, OK. A jdeme na to. To přeskočíme, to bude možné, nebude, tak se podíváme na krátkou ukázku. Ano, výborně. Tak, natáčení house. Okay. Nicely done. Click the flaming key in your collection. You need it to grow more plants. Don't let zombies our house. Blah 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 blah. Trošku se nám to seká, ale to si myslím, že se seká každý. Pardon. Já už s tím mám zkušenosti, takže vím, co dělá. Yeah. Tohle to je sunflower. Ano. Ta slouží k tomu, že nám prostě dává ty sunshity. To za chvilku uvidíte. Prostě tady ty sunshity. Sunshit, ta jedno. Přesně takhle. Pardon, já se tady jenom něco dělám. Můžem. Ok, teď se jenom počkáme na stovku těch. No, sto těch. Ta jedno. Už jdou zombíci, takže kde se objevíš tady? Jinak o hře, je to prostě strašně dlouhá hra. I ani já jsem ji ještě nedohrál. To vám někdy ukážu, kde až jsem, ale až opravdu někdy za dlouho. Jinak chtěl bych a budu natáčet Minecraft, Terrarii, možná i Vovko. Vovko mám koupený, Minecraft nemám koupený, ale mám skin. To jsem to chtěl říct. Já se nepamatuju. Sakra, ta jedno. Určitě to nebylo důležitý. Jo, tohle. Že na Minecraftu mě budete znát jako... No prostě budu poznáván Petrando 2000, to je můj channel. Ale... Ten už mám strašně dlouho, ještě když jsem se rozhodl něco natáčet. Takže to bude tam a normálně na Minecraftu se jmenuju blbě King Gag. To blbý, ale... Na Facebooku to bude DJ King. King Gag jsem dostal od kamaráda, ale normálně se mi říká DJ King, takže od teď už jenom DJ King. Akorát na YouTube Petr Janda. OK, takže DJ King. Zombaňové. Myslím, že tady ten mod je na Minecraft. Jsou tam nějaký seed. Ty cherry bomb. Je to tak. Kdy jsou za 150 těch sunshitů,
a slouží k explozi, který jakéhokoliv zombíka i hned zabije, kromě takových těch silnějších. Jednoho silného nebo dva silných, který jsou skoro neporazitelný. A very, very, very těžký. Takhle brzo! Nevadí, já si na vás našetřím. Dělá ještě jeden, please. OK. Mám v plánu dokončit asi tuto verzi. Nebo uvidíme až do pětky. Nebo já nevím, jak to budu mít dlouhý. No, uvidíme, dokovat se mi nebude chtít přestat hrát. A nyní si našetřím těch 150 a ukážu vám, jak slouží ty cherry bomb. Pardon. Pardon, člověk mírně nachlazený. Tak, teď si počkáme na víc, tak, bomby slouží, že prásne sem a oni takhle vybuchnou. Oh, pardon, jsem klikl vedle. Oh. Jak vidíte, tento zombík je silnější než ty ostatní, protože má na hlavě nevím, jak se tomu takhle nadává. No to je jedno, ale prostě je silnější. Abyste zombíka zabili přesně tak, musí nejdřív schodit tu. No. Jako nevím, jak se to jmenuje, prostě to schodit. Rozbít. OK. A právě bude hack bay potom by importing fit over. Jinak bude to na party, to bude v druhý díle, protože teď koukáme, co mi to udělalo, takže nezmatkujte. Bude videí víceko. A myslím, že to je nějaký sít. Volnat. No, jak se to jmenuje, ale na co to je. Okay, takže teď bych to stopnul. A jsme právě tady, my nikdy nemáme povolený. A teď bych vám ukázal, jak jsem já daleko. Tu, ano, ten garden tady nic nemám, jsou taková kušnek a tohle, survival, to možná máte, pucle, všechno dokončené, akorát tohle, minigames jsem až tady, zombotany dvojka jsem neukončil, a momentálně to hraju znovu, protože už jsem to celý dohrál. Ještě nemám všechno koupený. Ty paní to bude nepotřebuji. Koupím si další. Patří to čokoláda i sem? Tak, a utíkej. A tebe ještě přesadím sem. Zaliju tě ještě jednou a tím ukončím náš díl, ještě tady můžete vidět mýho zombotana. Tak je tam snad na natáčení. A
podíváme se ještě na achievementy, jestli nějaký máme. Ještě ne. To je dobrý. OK, a tím bych to odkončil. Užívejte si, dejte like, když tak odběr. Odbírejte, lajkujte, pokud se vám toto video nelíbilo, tak ho nezlajkněte, já se na vás nebudu, je to vaše použití a čau.